máme tady takovou dost mírumilovnou atmosféru. Já bych chtěl, abyste se tady porvali, jo? Takže se postavte jako třeba do nějakého baru, jo? Vy dokážete vytvořit, prosím vás, nějakou realistickou atmosféru baru českého. Dokážete to, zvládnete to. Tak, a jako přišla nějaká rozmíška. A já bych chtěl, abyste se začali rvát, ale zkusíme to ve slow motion, zpomaleně, pěkně jako jsou akční filmy. Takže normálně se bavte, až dám impuls, tak se začnete rvát a potom přijedete do zpomaleného pohybu. Takže bavíte se, jo, tak udělejte takový ten hluk toho lokálu. Tak prosím, hodně pomalu. Všichni pěkně pomalu. Pomalu, pěkně si to vychutnávejte, jako Keanu Reeves úplně. Na český Keanu Reeves. Tak zpomalme to pěkně, zpomalme, vychutnejte si ty pohyby, vychutnejte si jednotlivé tváře. A budeme mít jednoho vítěze, to určuju. Jeden jediný z nich zvítězí. Takže uvidíme. Tak ještě to zpomalme, ještě zpomalme. Někdy jsem tě nebyl. Porychtovali. Tak, vstaňte, pojďte, vrychlete zase. Ano, nádhera. Tak, jste promažení? Ano. Ano, tak to je nádhera.